Tohle je telefon, který je možné koupit v Severní Koreji. Vy si ho asi ale radši koupit fakt nechcete. No ale kromě toho jde o telefon striktně kontrolovaný vládou. Je na něm programek, který skenuje všechny data, která by mohla být zakázaná a vládou nepovolená. Zároveň do útrob všech souborů přidá i tajné elektronické razítko, takže když ho pošlete někomu dalšímu, jde odhalit, že jste ho poslali právě vy. A můžete z toho mít problémy. Severní Koreu známe jako uzavřený stát s přísným režimem, který slouží k udržení moci dynastie Kimů. Zároveň tam ale proniká tichá technologická revoluce. Chytré telefony, uzavřený internet, ale i informace, které vláda Kim Jong-una oficiálně zakazuje. Právě skrze technologie máme šanci zjistit něco víc o skutečném životě Severokorejců, který vás možná překvapí. Bývá často dost odlišný, než si ho vykreslujeme. Souvisí s ní nedávno vypuštěné balony s odpadky a exkrementy, které Severní Korea poslala na tu jižní. Nebojte se, všechno vysvětlím. Já jsem Tony, tohle je segment a tenhle je o tom, jak uvnitř KLDR probíhá tichá technologická revoluce. Je známá věc, že vůdci Kim Il-sen, Kim Jong-il a Kim Jong-un jsou prezentováni jako božské postavy, což posiluje jejich autoritu a legitimitu. Tento kult je podporovaný v médiích, školách a veřejném životě. Do toho v lidech pěstují kult Čučche, což je ideologie vytvořená Kim Il-senem, která klade důraz na politickou, vojenskou a ekonomickou soběstačnost. Aby tohle lidi v zemi dodržovali, tajná policie monitoruje a potlačuje jakékoliv známky odporu. No ale tady se věci začínají trochu zamotávat. V důsledku velkého hladomoru v polovině 90. let, po tom, co povodeň v srpnu 1995 zničila úrodu rýže a spolu s ní se zhroutil křehký zemědělský systém státu, byli lidi nuceni hledat alternativní způsoby obživy. To vedlo ke vzniku a rozmachu černého trhu a neoficiálních trhů zvaných Yangmadang. Pašování od té doby hraje klíčovou roli v zahraničních informací v KLDR. Pašeráci přiváželi z Číny nejenom základní potřeby, ale ze začátku VHSky, pak DVDčka, no a potom flashdisky, na kterých jsou nahrané různé seriály, hollywoodské filmy, hudba, no a samozřejmě informace o režimu. Před Kim Jong-unem, který tyto věci nedovoluje, stála výzva buď dál omezovat technologie a ztrácet loajalitu mladších občanů, nebo přizpůsobit svou politiku tak, aby do země dostala výdobytky moderního světa, ale zároveň měla propagandu dál v rukou. I extrémně izolovaní Severokorejci nejsou hloupí a chtějí se, a taky se to děje, dozvídat svobodné informace o světě okolo nebo o své vládě. Kromě úprav svého telefonu, o kterém si ještě řekneme, je tajemství doslova ve vypouštění balónků. A doslova se mezi Severní a Jižní Koreou rozjela velká balónová válka. Možná jste registrovali na konci května informaci, že KLDR posílá přes hranice ke svému sousedovi a odvěkému nepříteli balónky se sáčky naplněnými odpadky a exkrementy. Ale kde je akce, je i reakce, a kde je reakce, je i akce, takže skupina severokorejských uprchlíků podle serveru The Guardian poslala přes hranice taky svoje balóny, tentokrát naplněné americkými dolary, 2000 flešek se zakázanou K-pop hudbou a tisíce letáků kritizujících Kim Jong-una. Neposílali to poprvé, což si zřejmě vyžádalo tu reakci ze Severní Koreje. No a i když to může znít vtipně, tak to je právě ten princip, jak se do země často dostávají informace. Právě takhle. Offline. Vzduchem. By the way, i tahleta balonová válka, i když nepřímo, má svoje vyústění. KLDR teď nedávno vyhodila do povětří železniční i silniční spojení s Jižní Koreou. Chtěla tím definitivně ukázat to obrovské nepřátelství a zahladit veškeré stopy někdejší jednoty. Už před 10 lety popsal časopis The Atlantic příběh, jak na severokorejských hranicích v oblasti Pchaju vypouštějí aktivisti nebo přeběhlíci obří heliové balóny, které tuhý studený vítr odnese až za hranice do Severní Koreje. Nejde přitom o balóny v klasickém smyslu. Jsou to průhledné valcové trubky dlouhé zhruba 6 metrů a na kterých visí 3 velké svazky zabalené v plastu. Aktivisti se snaží jak mohou, aby tamním lidem pomohli k pochopení situace v jejich zemi. Patří k nim třeba i uprchlíci, kteří utekli ze Severní Koreje. Každý balón nese balíček obsahující DVDčko, nějakou flešku, tranzistorová rádia a tisíce letáků vytištěných s informacemi o světě mimo Severní Koreu. Jakmile se dostanou dostatečně daleko na sever, malý časovač roztrhne plastové sáčky, no a jejich obsah se rozšíří do okolí. Jestli se k ním ale opravdu dostali, je velkou otázkou. Jak píše server Radio Free Asia, jeden pašerák tak to dokonce přivezl kopii seriálu Squid Game, hry na oliheň, na fleškách,
ale úřady ho chytili a dostal trest zastřelením. Student, který disk koupil, dostal doživotní trest, 6 dalších, kteří seriál sledovali, bylo odsouzeno k 5 letům nucených prací. Ale pojďme teď navštívit fascinující svět severokorejských telefonů. Její běžné obyvatelstvo si často vykreslujeme jako velmi chudé lidi, kteří doma ani pomalu nemají elektřinu, a myslím, že je potřeba si nedělat iluze, že by to tak v chudých farmářských oblastech nebylo. Ale není to plastický pohled na Severokorejce a to je důvod, proč jsem se na tohle téma zaměřil. Oni sice tak často nemají doma počítače, ale mají chytré telefony. Mobilní pokrytí není v KLDR novinkou, ale jeho začátky byly docela dramatické. První severokorejská síť SunNet byla zapnuta v listopadu 2002 a do konce dalšího roku, kdy se pokrytí rozšířilo do několika velkých měst a na území hlavních dálnic, vzrostl počet uživatelů na více než 20 000. Ale tahle služba měla docela krátké trvání. V květnu 2004 totiž došlo na nádraží v Ryongchonu poblíž čínských hranic k velké explozi. A to jenom zhruba 9 hodin poté, co nádražím projel vlak s tehdejším vůdcem Kim Jong-ilem. Šířily se zvěsti, že šlo o pokus o atentát vyvolaný mobilním telefonem, no a zatímco skutečná příčina dodnes zůstává záhadou, severokorejská vláda krátce poté pozastavila používání sítě pro běžné lidi. Takže se prostě nikam nedovolali, telefony nešly používat, nešlo volat. Druhá šance přišla až o 4 roky později, v roce 2008, kdy do země přišel i nový operátor Koryolink, který ze 75% vlastní egyptská společnost Orascom. Letos v září vyšla nezávislá zpráva o dostupnosti smartphonů v KLDR, která odhaluje, že se nabídka za poslední 2 roky více než zdvojnásobila a koupit si můžete na tamním trhu telefony zhruba 10 společností. Učí se ze západu. Některé značky nabízejí více verzí v různých cenových hladinách, takže zákazníci mají mnohem větší výběr. V nabídce je podle tady těchto dat letos zhruba 55 smartphonů a odhaduje se, že v zemi se zhruba 24 miliony obyvatel vzrostl počet aktivních mobilních telefonů na 7 milionů. Pro běžné obyvatele je těžké koupit nejnovější smartphony v hodnotě 100 000 wonů, a tak se to týká spíš lidí z bohaté třídy a odhaduje se, že 2 z 10 majitelů mobilních telefonů má právě chytrý. Zbytek používá levné mobily. Kde na to berou? Možných odpovědí je hned několik. Černý trh Yangmadang, kariéra ve straně, ve vládě nebo v armádě, i středně velké podnikání, které se v KLDR za poslední léta docela rozrostlo. Severokorejci považují mobilní telefon za vysoce likvidní aktivum. To znamená, že jeho cena skoro neklesá a je docela snadný ho prodat někde na trhu. Telefony jsou důležitou součástí života i podnikání a i docela dost farmářů si ho už pořizuje. To, aby mohli být ve spojení s lidmi ve městech, a samozřejmě, aby jim to přineslo lepší možnosti výdělku. Podle zprávy Daily NK z března 2024 je cena chytrých telefonů Heongsong 234 v přepočtu přibližně 15 000 korun. Cena Heongsong 222 je 12 000 korun. Celkem se dá v zemi pořídit zhruba 60 modelů chytrých telefonů a pokud se ptáte, který z nich má Kim Jong-un, tak takový to skládací. K novým telefonům, které se v KLDR prodávají dnes, patří třeba v Havon, který je dostupný v modelech s cenou v přepočtu 11 a 17 000 korun. Mezitím Chindalaya 6 přichází ve 3 modelech. 6, 6.1 a 6A. No a jestli se teda ptáte, v čem je nějaký háček, tak háček je v tom, že Severokorejci nemají svobodu stahovat aplikace, jak chtějí. To je překvápko, co? Podle jihokorejského webu FM Korea, pokud chcete do mobilu dostat nějakou aplikaci, musíte navštívit obchod. A nemyslím tím obchod jako obchod Play nebo App Store, ale fyzický obchod, specializovaný centrum a zaplatit poplatek za jejich instalaci. Centra si účtují 10 000 wonů, což je 161 korun za zábavní a herní aplikace. A pro srovnání, kilogram rýže stojí 7 200 wonů, 120 korun, takže pořizování nových aplikací je luxus. Sejongi Arirang 150 sonjonagi-nen gabyeopgo 청소와 광명 대사전 Je to celkem velký biznis a zajímavostí, ale asi ne překvapením je, že kopírují zahraniční hry dekompilací souboru cizí aplikace, extrahováním kódu a jeho opětovným složením. Tím si ale vláda vytváří docela krásnou kontrolu nad tím, co si Severokorejci stahují, no a že si nestahují nic nepatřičného. Zakázané je cokoliv, co by podráželo severokorejskou kulturu, takže zapomenout můžete na jihokorejské televizní dramata nebo hollywoodské filmy, aspoň oficiálně. V minulosti se objevily třeba informace, že Severokorejci
korejské smartphony obsahovaly aplikaci s názvem Trace Viewer, která náhodně pořizovala snímky obrazovky a ukládala je do databáze v telefonu. Majitelé telefonů tady tyhle screenshoty nemohli vidět, ale viděli jenom časy, kdy byly ty screenshoty pořízeny, no a nemohli je samozřejmě smazat. Sloužily jako neustálá hrozba uživatelům, že pokud se na telefonu zapojí do něčeho nezákonného, takže se můžou dostat do hledáčku policie. Pokud nějaký soubor pochází zvenčí a tím pádem pro něj neexistuje žádný ověřovací klíč, je klasifikován jako neautorizovaný a z telefonu je smazaný. V severokorejském podsvětí se šíří program, skrze který je možné tuhle funkci cenzury deaktivovat. Říká se, že byl vyvinutý a veřejně používaný program s názvem Goshang, který vytváří tady tyhle ověřovací klíče. Všechny chytré telefony musí mít vládní špehovací aplikaci, která sleduje, jaké apky lidi používají, jaký obsah si prohlížejí, no a jaké webové stránky navštěvují na uzavřeném intranetu země, o kterém si ještě řekneme a zjistíme, jestli se na něj dá nějak připojit z České republiky. Zkoušel jsem fakt všechno, ale opravdu nedá to nic z minulosti. Nedá. No, tak dobře, I guess. No ale jak se tam teda vlastně volá? Severní Korea provozuje dvouvrstvou telefonní síť. Většina občanů má přístup k vnitrostátní vrstvě, která umožňuje volání na domácí linky a z nich a na chytrých telefonech přístup na státní intranet. Ale pozor, druhá úroveň umožňuje uživatelům uskutečňovat a přijímat mezinárodní hovory a přistupovat k internetu. Wow. Toho využívají hlavně cizinci, návštěvníci a někteří vysocí členové severokorejské strany. Aby se zabránilo šíření informací od osob s mezinárodním přístupem ke zbytku populace, není možné mezi těmahle dvěma sítěmi uskutečňovat hovory. Některé organizace, například zahraniční ambasády v Pjongjangu, proto mají dvě telefonní čísla. Jedno v domácí síti a druhé v mezinárodní. V roce 2018 si dánský vývojář se své návštěvy KLDR přivezl suvenýr Arirang 151, který byl vydaný o dva roky dřív a vypadá jako generický telefon s Androidem. Ale co nemá, je Wi-Fi, což přidává smysl, protože tehdy nikde nespozoroval žádné Wi-Fi hotspoty. Zajímavostí ale je, že tenhle telefon koupil doslova napěchovaný hrami. Angry Birds, Cut the Rope, Super Mario. Všechno možné. Jo, a kdyby vás to zajímalo, tak ne. Severokorejští sportovci si nemohli z olympiády v Paříži přivést sponzorovaného Samsunga. No ale je teda možné se připojit na ten jejich utajovaný, uzavřený internet? No zjistíme to. Pěkně po pořadě. Ale v prvé řadě bychom si asi něco měli říct o internetu v KLDR jako konceptu. Severní Korea je jedinou zemí na světě, která úplně zakazuje používání internetu pro běžné lidi. Když se podíváme konkrétně, tak zpráva Digital Global Report 2024 naznačuje, že méně než 10 000 lidí má v zemi přístup k mezinárodním webovým stránkám, k tomu skutečnému internetu, tak jak ho známe my, což budou cizinci a malý počet vysoce postavených elit z nejbližšího okolí vedení země. Většina lidí, kteří mají přístup k počítačové technologii, je nucena, jak už jsme si naznačovali, používat schválené operační systémy a zařízení a je omezená na volně přístupný intranet s názvem Kwangmyong, což v češtině znamená jasné světlo. Jde o přísně hlídanou síť, zcela oddělenou od veřejného internetu, jak ho známe. Podléhá cenzuře a dohledu ministerstva informací a netřeba dodávat, že tady nenajdeme nic kritického ohledně Kima ani jeho režimu. Síť Kwangmyong je propojena se stránkami různých státních organizací a najdete na nich online přednášky pro studenty, možná vás překvapí, že KLDR totiž investuje do distanční výuky, různé recepty, nakupování, no a samozřejmě všechny informace, které v něm kolují, jsou extrémně přísně hlídané. Adresy se nezadávají přímo slovy, jako u nás, ale čísly skrze IP adresy a stránek není zrovna mnoho. No ale co ten běžný internet? Nový výzkum od jeho korejské organizace pro lidská práva PSCore, který je založený na 24 osobních rozhovorech s uprchlíky a na průzkumu 158 výpovědí dalších, podrobně popisuje, jak se lidi můžou k této verzi internetu v Severní Koreji vlastně připojit. Studenti nebo technologičtí pracovníci můžou na ten běžný internet jenom párkrát za život a na veřejném místě. Když se tak stane, tak knihovník sedí mezi dvěma uživateli internetu, no a nepřetržitě sleduje na vlastní oči, co na obou stranách hledají. Všechny jihokorejské webové stránky jsou blokované a k dispozici jsou jenom čínské nebo vybrané anglické webové stránky. Každých 5 minut obrazovka automaticky zamrzne a knihovník musí provést ověření otiskem prstu, aby umožnil další používání internetu. Celkově mohli na internet jenom hodinu, pak by museli zažádat o nové povolení. K našemu
velkému internetu, tak mají přístup jenom pečlivě vybraní jedinci nebo lidi, kteří se k němu nějak dostanou v podsvětí. Aby fungoval přístup z té druhé strany, tedy od nás k nim, na jejich internet, musel bych mít VPNku, což je program, který přesměruje mou počítačovou adresu, která je v Česku, právě do Severní Koreje. To by ale tam musel existovat uzel, což je za běžných okolností nerealistické. Bohužel. Takže zatímco pár webových stránek jsou na skutečném internetu a mají být čitelné i mimo Severní Koreu, a většina z nich je teda plná v celku nudné propagandy, tady tohle jsou informace určené výhradně vlastním lidem. No a tam nikdo nesmí. Existuje jenom pár záběrů, jak tyto stránky vypadají a jsou pro nás tak trochu záhadné. Napište mi do komentářů, co myslíte, že by se mohlo stát, kdyby se internet třeba jenom na jeden den v Severní Koreji zpřístupnil všem občanům. Padl by tamní režim, nebo by na to bylo příliš málo času? Nebo co byste jim napsali, pokud byste mohli? Budu hrozně rád, když mi hodíte odběr na kanál, no a do další tvorby mi pomůže i podpora od vás jakoukoliv částkou, kliknutím na tlačítko díky, nebo skrze tenhle QR kód přímo na můj účet. Děkuju všem, děkuju, že jste se koukali, já jsem Tony. Tohle byl segment a my se uvidíme zase příště. Čau. Thank you.